Strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypište dvojice schodných úseček. Proveďte zápis o schodnosti. Co musím udělat, abych mohl říct zda jsou úsečky schodné nebo ne? Nejdřív je musím přeměřit. Takže já si tady vezmu pravítko a začnu měřit. Tak, délka úsečky. AB, tak já si to tady napíšu, délka úsečky AB rovná se, rovná se 5 cm. Jdeme dál. Tak, délka úsečky CD a pozor, rovná se 2 cm 5 Milimetrů. a potom tady máme ještě CE, tak délka úsečky CE rovná se 5 cm a pozor ještě, a vy už to víte, ani už bych to musel přeměřovat, že délka úsečky DE E rovná se 2 cm 5 mm a už se nám tady co si rýsuje. Podíváme se ještě sem. Délka úsečky FG rovná se rovné 2 cm. Tak, pravítko dávám pryč. No, a co má stejnou délku? Délka úsečky AB rovná se délce úsečky tady. CE, ty jsou pěticentimetrové a ještě tady ty dvě. Délka úsečky CD rovná se s délkou úsečky DE. A udělal jsem zápis chodnosti? Ne, ne, tohle ještě není zápis chodnosti. Tohle je zápis rovnosti. Takže abychom mohli napsat zápis chodnosti, musíme použít tohleto znaménko a nesmíme použít ty závorky takže úsečka AB je shodná s úsečkou CE protože mají stejnou délku ano a tady úsečka CD je shodná s úsečkou DE protože mají stejnou délku. Toto je zápis schodnosti. Pojďme se přesvědčit. Ano, je to tak. Tak, co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si zápis schodnosti na základě toho, že mají úsečky stejnou délku.